No, měl jsem z toho radost, protože člověka vždycky potěší, když může někomu sdělit, co si myslí, ale na druhé straně mám pocit, že to téma není úplně veselé a nerad bych, aby se z toho stala úplná legrace, i když se můžeme skrz slzy usmívat nad vším. No tak rozhodně jsem to s ním nediskutoval, hrubou představu si myslím, že mám, uvidíme. No to je dobrá otázka. Já myslím, že bych se ho zeptal na tohle téma, jak dalece má představu, k čemu všemu může v příštích letech dojít. Ne. Nebo takovou tak akorát, aby člověk podal nějaký výkon, ale my jsme zvyklí už na lecos. Já vám přeju příjemný večer. Já vám děkuju.